Tak, přátelé, uskladněný souše. Všichni máme nějak uskladněný. Já jsem ukazoval v minulosti, že já to mám takhle v komínu, kde teda je pevný dno, nemám to v průvanu. Ty, co chci prostě nějakým způsobem přes zimu dostat a sířím je. No a už jsem ukazoval letos, jak to dělám, nic složitýho. Sířící lampa, dám mu nahoru, protože vlastně ten kouř je těžší než vzduch, takže jde dolů. A pěkně takhle udržuju ty souše tak, jak mají být tou sírou. No ale co chci teďka říct. Bylo opravdu dlouhou dobu velmi chladno, byly tady teploty chvílama opravdu až k minus 10 stupňům, pak se to trochu umoudřilo, už nebylo tak chladno, ale furt to bylo přes den do 10 stupňů, v noci to bylo kolem i minus třeba 1, 2, jak na Vysočině, tak v Brně bylo teplej. No ale teď se oteplilo. Aktuálně roztál skoro všecek sníh. Dneska ty teploty včera taky byly kolem 10, dneska se dostávají taky kolem 10, na slunku je ještě víc. A to znamená, že byť jsem teďka 4 týdny nesířil, to jsem opravdu nesířil, tak v této chvíli musím vysířit, protože jakmile jsou teploty okolo 10 stupňů, tak začíná zavíječ voskový znovu lítat, naklade vajíčka a červici začnou požírat všechny naše uskladněné souše. Pokud nejsou uskladněny někde v chlaďáku nebo něčím natřený, jak píšete, že se to dá různě, tak tohle to všecko opravdu prostě funguje třeba, ale nefunguje to, nebo přestává to fungovat v teplotách nad 10 stupňů a je potřeba tedy buď docílit nižší teplotu, to jsou ty chlaďáky, anebo tam to je furt konstantně, tam to asi neřešíte, anebo znovu natřít, když máte nějaký přípravek, anebo znovu vysířit. Co se týká toho vysíření, tak já to opakuju v těch teplotách nad 10 stupňů, tak jednou za 14 dní. Někdy je to po týdnu, když vím, že se sem 3 týdny nedostanu, ale většinou to jednou za 14 dní. Ono, když to budete přehánět s tím sířením, tak byť se říká, že drátky jsou nerezový, jo, tak vám všechny zoxidují. Opravdu je dobrý to síření dělat i v místě nějakým, který vám okolí nezlikviduje. Jo? Takže je dobrý mít na to dřevěnou boudu nebo prostě v nějakém místě, který je pak dobře okolí větraný, protože ta síra, jak jde do okolí, všechno začne oxidovat. A nejvíc samozřejmě to, co je přímo v kontaktu, což jsou tady ty uskladněné rámky. Proto je dobrý mít vždycky nerezový drátek. Výrobci píšou, já si kupuju už vypletený rámky a výrobci píšou, že je nerezový, ale zjišťují, že mě rezne, tak nevím, jak je nerezové, anebo možná je nerezové jenom po určitou míru. Takže teď ukážu, vysířím, tak jak jste už viděli, a dělám to opravdu po měsíci. Čili tohle video vzniká hlavně proto, že jsem měl hrozný množství komentů, že ta síra škodí a podobně. Já si nemyslím, že síra nějak moc škodí, používá se i ve vinařství, používá se opravdu v mnoha v odvětvích potravinářství a podobně, takže samozřejmě všeho s mírou, všeho moc škodí a právě proto teďka ukazuju, že sířím jenom, když je to potřeba. To znamená, nastalo zase období oteplení, v této chvíli máme půlku prosince, od konce listopadu, možná trošku dřív, nepamatuju si, byly opravdu mrazy, drželo se to, zmrzlo, teď už se nedrží, takže síření opět v tom intervalu 14 dní zase budu muset dělat. A třeba až do jara, pokud nebude zima. Zapálím, tak, udělám se, si hoří, zavřu, to hrozně nepříjemný pro mě, takže já to nerad dýchám, takže vložím nahoru, jo, takhle, vezmu tu sumkovou folii, kterou tam dávám schválně, ona se sice podivně kroutí, ale nikdy nechytne, a dám vítko, tu tam dávám, protože tam je, není to výchop úplně plechový, je tam styrodur, takže nechci samozřejmě, aby tím teplem se třeba nějak poškodil, to ať se radši ta strupku a folie trochu zkroutí. No a nechám prosířit. Ono za chvilku bude vidět, jak to krásně i ze spoda odchází. Samozřejmě všude zavřený očka, jo, tady jde pod víkem, ale říkám, za chvilku bude vidět, jak to jde spodem. Ta síra, pěkně ten kouř klesne až dolů. A je taky potřeba říct, nevím, jestli jsem říkal někde v minulých videích, že to neničí vajíčka. To znamená, proto se to opakuje. Vajíčka přežijou to síření, zničí to až červíky.